Už v loňském roce stovky snoubenců museli odkládat svatby kvůli COVID-19. A ani letos není situace jiná. Budoucí nevěsty netuší, jestli se v dubnu nebo květnu budou moci vdát a oslavit tak svůj velký den s více lidmi. A politici jasnou odpověď nemají. O tématu píše kolegyně z webu CNN Prima.cz Barbora Zpěváčková. Hezké dopoledne. Báro, řekni nám, co tedy teď aktuálně nevěsty řeší? Hezké dopoledne. Je to přesně tak, jak jsi říkal, snoubenci a spíše hlavně nevěsty nevědí, co bude, nevědí, co mají dělat. A ten problém je, že řada snoubenců už překládala svatbu z loňského roku třeba právě na letošní jaro a jelikož je ta situace špatná, tak ty svatby musí zase překládat nebo zkrátka nevědí, jestli mají ještě vydržet, jestli je svatba, jestli je vláda za nějakých podmínek povolí. Já jenom řeknu, že svatby se teď mohou konat, ale maximálně v počtu 15 lidí a do těch se počítá i od a tak. Takže když se to potom propočítá, tak snoubenci si mohou pozvat maximálně 11 lidí, 11 svých blízkých, což je opravdu málo. Jedna nevěsta se nám svěřila s tím, že termín svatby kvůli covidu nebo respektive kvůli těm pravidlům, které vláda nastavila, překládala už 5krát, protože zkrátka si ten den chce užít se svojí rodinou, se svými kamarády. Některé nevěsty to řeší tak, nebo někteří snoubenci to řeší tak, že se třeba vezmou na úřadě právě jenom s úzkým kruhem těch blízkých a zkrátka tu oslavu větší si udělají, až to bude možné, až to ta epidemiologická situace dovolí. Já bych jenom řekla, že nevěsty si určitě uvědomují, že ta svatba není úplně všechno a že jsou i důležitější věci, přesně být zdravý nebo aby neskončil někdo z jejich blízkých nemocnici, jak diváci viděli v předchozí reportáži. Tady jde spíše o to, že ta vláda zkrátka není schopná nic říct, není schopná nic predikovat a ty snoubenci nevědí, na co se připravit. A jak na ten problém reagují politici? My jsme se na to ptali premiéra Andreje Babiše, ministra vnitra Jana Hamáčka, ani jeden z nich tedy neodpověděl. Reagoval ministr průmyslu a obchodu Karel Havlíček. Ten řekl, že mu píše spousta nevěst, protože se zřejmě rozkřiklo, že se snaží odepsat na každý mail, tak se snaží odepisovat i všem nevěstám. A on řekl, že ta situace je teď specifická a bude ještě několik týdnů, takže pokud někdo má svatbu v následujících týdnech, tak by asi měl odložit, pokud chce tedy větší svatbu, ale do budoucna ve druhém čtvrtletí by to podle Havlíčka mohlo být lepší a určitě zváží i tu variantu, že by umožnili svatby v důstojnějším režimu, například s negativním testem na COVID.